Dobrý den, milí studenti. Dnes se podíváme na komentář maturitního testu z jara 2018, to znamená ten letošní, a pokusím se vás tam upozornit, na co si dát pozor. Tak probereme úkoly. Zadání, kde se nejvíc chybovalo, jak máme letušní výstup. Tak, zadání první, ve které máte vybrat ze čtyř možností, co je to apozice. Máte v zadání i vysvětlení apozice, to znamená, je třeba rozumět vysvětlení pojmu, že apozice znamená přistavování. A my tento větný člen označujeme běžně jako přístavek. asi si pamatujete ze základní školy. Tak, pomůže vám i to, pokud si řeknete, že členy ve a pozice jsou ve stejném pádě a potom z těch možností byste už měli správně vybrat za B, které zní ke spolupráci si Oto a Jiří Bubeníčkovi, synové známého artisty a test by vám dál pokračoval. Tentokrát přizvali vynikající tanečníky. Tak, to znamená, vy skutečně byste měli apozici poznat z té definice a tam je důležité především to, že to je syntaktický vztah mezi větnými členy, které různým způsobem označují tutéž skutečnost. A když se podíváte, já už vycházím z toho správného řešení, teda, které víme, ke spolupráci si o to je Bubeníčkovi, synové známého artisty apoziční vztah je v spojení synové známého artisty, které vám označí stejný význam jako Oto a Jiří Bubeníčkovi. Ty další možnosti už jsou chybně. Můžeme si ještě mm, pro nácvik projít C, -čko, D. -čko. V C máme Biladíle Jiřího, který ukázal hloubku svých tvůrčích schopností. Tady je to jednoznačně vedlejší věta přívlastková, kterou byste měli poznat. V D, cituji, se skládalo ze čtyř částí, na nich se oba všestranní umělci podíleli. Opět je to vedlejší věta přívlastková. A tím pádem by vám mělo být, že skutečně správnou možností je B. Opravuji nikoliv mělo být, ale vy víte, co je to přístavek kterému odpovídá pouze možnost B ale pokud byste měli čas, po případě si to procvičovali, před maturitou, tak potom procházíte i ty další možnosti, kde si ověřujete, že tomu, tak jak jsou ty možnosti uvedené v textu, neodpovídají tomu zadání, které potřebujeme. Tak, potom se podíváme na úlohu 3, to je jedna z těch úloh, která bývá poměrně obávaná, náročnější, je také budována čtyřmi body, tak zadání. Najděte v druhé části textu čtyři slova, která jsou zapsána s pravopisnou chybou a napište je pravopisně správně. Tak. Pokud um, ovládáte opisná pravidla v rozsahu střední školy, tak samozřejmě poznáte, že jsou to slova chvíli, sypali, jste měla stinných. Tak, co je ale důležité, abyste skutečně toto zadání splnili a um, získali jste čtyři body a nebyli jste penalizováni ani v tom případě, uh, že ta slova napíšete správně. Vy totiž musíte napsat uh, ta slova, která najdete jako nespisovná v tom správném spisovném tvaru. Je to běžná chyba, poměrně častá, že Maturanti, i když ovládají pravopis, tak tato slova pouze automaticky opíšou. Takže nikoliv. vy napíšete tato slova pravopisně správně, nikoli v té původní podobě, a napíšete je správně ve všech pravopisných oblastech. To znamená, příklad, slovo stemnělá správně napíšete s mn", základu slova, ale zároveň necháte z. Ano, nebudete opravovat na se, to už je jiný pravopisný jev a je to další chyba, že sice student najde správné slovo, pravopisnou chybu opraví, ale napíše tam jinou. Tam je důležité napsat skutečně celé slovo správně. A můžete slova napsat v libovolném pořadí, za to penalizování nejste. Tak nemusí být pořadí chronologické. Podíváme se, podíváme se teď na otázku 5. Otázka 5 zadání 5. Zní, které z následujících tvrzení nejlépe vystihuje text 1. Pracujeme stále s tím samým textem, který vy máte, vy máte před sebou. A správná odpověď zní, byste měli označit správnou odpověď v textu, jsou dominantní znaky publicistického stylu. Konkrétně jde o recenzi. Publicistický styl poznat ze zadání není těžké. Ale o něco těžší je rozpoznat, že se skutečně jedná o recenzi a jedná se o recenzi, protože se objevují nejen popisné prostředky, to znamená v textu najdete popisný slový postup, ale i hodnotící prostředky s citovým zabarvením. To znamená například tóny se do hlediště sypaly. Máte v první části textu. Tanečníci uchvátili. Ano, tady skutečně to jsou slova citově zabarvená, kterými se ten autor snaží získat čtenáře. A zároveň tam můžeme i mluvit, že to jsou výrazy, kde se autor snaží uplatnit estetickou funkci, která bývá jako přidaná hodnota pro recenzi. Tady doporučuji, když si vzpomenete na to, jak jste sami psali recenzi a co v recenzi muselo být uvedeno. Tak přejdeme k zadání 6 které z následujících tvrzení o spisovateli Oscaru Wildovi není pravdivé. Stále zadání 6 platí pro text 1. Tady jenom upozorňuji, že si nesmíte splést text, ke kterému ke kterému se váže zadání a pracovat tedy se správným textem. Ano, to znamená, pokuste se nebýt příliš nervózní, protože toto nebývá často chyba, pokud se stane, tak pramení z nervozity. Tak, zpátky k zadání 6. Hledáme výrok o spisovateli, který není pravdivý. Tady upozorňuji, musíte pozorně čít zadání, protože pokud byste hledali výrok, který je pravdivý, tak vám správně vyjdou tři možnosti. Vy se soustředíte tak jak je v zadání na výrok, který není pravdivý. A nemusíte se v podstatě ani tolik vracet k textu. Protože kdo se dobře orientuje v literární historii, tak to dobře pozná i z nabízených možností. A správná možnost, čili ta, která není pravdivá, říkám po třetí pro jistotu, zní byl předním představitelem Lost Generation, neboli takzvané ztracené generace. Tak i ti z vás, kteří Oscara Wilda nečetli, tak e, dobře ví, že představiteli ztracené generace jsou například Ernest Hemingway, Henry Barbis a jedná se o meziválečné období. Oscar Wilde e, patří k dekadenci e, a vrchol jeho tvorby spadá do konce 19. století. S tou jednoznačně odpí, od, povídá tato možnost, čili že není pravdivá. Tak, e, následně přejdeme k úkolu číslo 9. Tak, úkol číslo 9 zní, která z následujících možností nejlépe vystihuje dominantní motiv úseku, tučně vyznačeného ve výchozím textu. Tak výchozí text, ten se váže jako 9 a 12 a už je to text literární. Tak. Z nabízených možností očekávání blížící se smrti za a vztek nemocného kvůli ztrátě zraku za B, pohrdání bolestí způsobenou nemocí za C a stesk umírajícího nad promarněným životem za D. E tak nejlépe, nejvýstižněji obsah této básně koresponduje se, koresponduje se zadáním A, to znamená očekávání blížící se smrti. Tak zde podotýkám, že rozbor literárního textu není zcela exaktní, to znamená, v tomto typu otázky můžou nastat pochybnosti, jak jste se často i dotazovali při procvičování. A tady skutečně musíte text přečíst pečlivě někdy i dvakrát. To znamená, na tento typ otázky si musíte nechat adekvátní množství času. Čas si raději v průběhu testu hlídejte sami. A potom skutečně byste se měli dostat k odpovědi, že nejblíže, čili nejvýstižnější dominantní motiv daného literárního textu je očekávání blížící se smrti. Ale je, je pravda, že tady to nelze nějak jednoznačně určit třeba pouze z jednoho verše. To znamená, skutečně musíte postihnout obsah celého, celé literární části a soustředit se skutečně na to, co se tam třeba v tom motivu opakuje a co je tam výrazně dominantní. Tak. Zadání 10. Které z následujících tvrzení je pravdivé, stále pracujeme s tímto literárním úryvkem a rovnou přejdu ke správnému řešení. Výchozí text je lirický, alespoň v jednom čtyřverší se vyskytuje rým obkročný. Tak, že je text lirický, poznáte z toho, že lirický subjekt zde vyjadřuje pocity. Ano, je to skutečně... Pocitová, reflexivní poezie, o tom není sporu. Epiku, dějovost byste zde hledali marně, ano? Čili to znamená, není těžká otázka. Ve chvíli, kdy budete číst toto zadání a možnosti, které vám nabízejí, musíte si uvědomit, co znamená lirika, co znamená epika. Může být nástraha, pokud by se jednalo o text liricko-epický, ale potom byste měli tuto možnost uvedenou i ve výběru, ve výběru odpovědí, což nemáte. Tady skutečně se rozhodujete pouze mezi lirikou a epikou. Tím, že správně označíte text jako lirický, ještě nemusí být vyhráno, protože potom Musíte vybrat z možností, zda si jedná o rým přerývaný, anebo zda si jedná o rým obkročný. A když se podíváte k, k správnému řešení, vám budou stačit první dvě sloky na rýmové schéma, koncové zakončení veršů, tak máte zalil, par, žár, spálil. Stejný vzorec se opakuje i ve druhé sloce. To znamená, že se skutečně jedná o rým obkročný, který má rýmový vzorec A, B, B, A, to samé druhá sloka, a, B, B, A. Jednoznačně se jedná o rým obkročný a to znamená, že správné řešení je řešení D. Tak. Otázka 12, zadání 12. Které z následujících tvrzení je pravdivé? Je to bodováno jedním bodem, nemělo by dělat problémy, ale podíváme se pro jistotu i na zadání 12. Tak, a nabízí vám několik možností za A, výchozí, texty ukázkou dadistické poezie, za B. Dekadentní poezie, za C převažují znaky poetismu, za D převažují znaky futurismu. Tuto otázku poměrně rychle zpracuje ten, kdo se orientuje v literárních směrech a skupinách. To znamená, rozhodně nepodcenit oblast literární teorie, protože ve všech otázkách podobného typu, které se tam objevují, někdy tři, někdy čtyři. Tak vám znalost té literární historie vždycky k tomu pomůže. Tak a kdo se dobře orientuje v literárních směrech, tak jako jednoznačnou odpo, správnou odpověď označí B. Výchozí text je ukázkou dekadentní poezie. Tak protože se zde vyskytují jednoznačně dekadentní znaky. Když se podíváme na ten text. Nemusíte samozřejmě ty znaky najít chronologicky, ale důležité je vědět, že jsou to znaky dekadentní poezie. A jsou to například agonie, smrt, tušení smrti, noc, pocit zmaru. Ta smrt, ta se tam vlastně ještě motivicky opakuje. A jednoznačně z toho vyplývá správné řešení, že text je ukázkou dekadentní poezie. A samozřejmě vám zde pomůže, pokud se dokážete dobře orientovat i v poetismu ve futurismu, což jsou další nabízené možnosti a jednoznačně tyto možnosti vyřadíte.